My name is Sue. I've been a professional clairvoyant and medical intuitive, for 31 years. Yeah. My goodness. It's been a while. I've worked for 3-letter agencies doing both murder and missing person cases for all over the United States. And people called me because, for reasons I don't quite understand, I had a real eye for picking up details that helped solve things and provided more input to investigators. It was September of 2013, and I'd been here about 10 days. It was real close to the fall equinox. And we were sitting here in the living room. Down to the finale AGT. Yeah, we were watching America's Got Talent, of all things, when our favorite performer did his bit on stage. I turned to Otter and said, wow, he was really good. I hope he wins tonight. And suddenly there was a strange male voice, very loud, very clear, in my head that said, he was good. I hope he does win. And the voice, for reasons I didn't understand, was not in the room. The presence was not in the room. I turned and I looked at the Sandia Mountain, and the voice was coming from a single spot inside the mountain. And I went, what is this? And I'd done paranormal research for a long time, ghost busting, understood and spoken with deceased relatives, and done mediumship work and done channeling, and this was not that. Krásný dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás u dnešního podvečerního vysílání. Mé jméno Sueneé a dneska tu sedím s Alex. Ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Ale přátelé, jak jste asi jistě pochopili podle toho netradičního úvodu, tak tu nebudeme sami. A já tímto velice vítám Sue Walker a bude nám pomáhat i Honza. Ahoj, hello. Hello everyone. Hi. And I will ask for translation. Takže in English, Sue, we just Sueneé just introduce us here that we have you, and it is our honor to have you here today because we have a lot to talk about. Yeah, speak up. Yep. I really appreciate you inviting me to be with you on your show. This is the first show in Europe that has invited us to talk about not only our extraterrestrial friends, but also the documentary that was just published. Yeah. Jsem velmi vděčná, že tady s váma dnes můžu být. Jste vlastně první show, která si mě takhle v Evropě pozvala, kterou zajímá nejenom můj příběh, ale i nový dokument, který teď vyšel, Conscious Contact, Full Disclosure se jmenuje. So I'm just as honored to be here as you feel. This is wonderful that the Czech Republic is leading the way to disclosure, friendly disclosure with our extraterrestrial friends who are already here. Takže je mi obrovským potěšením, stejně tak, jak vy říkáte vy, protože vypadá to, že Česká republika opravdu vede nějaký záměr pro odhalení přátelského kontaktu s mimozemskými bytostmi. Určitě s tím souzníme. To jsme tady zmiňovali i před vysíláním a často tady vlastně mluvíme i s Alex o tom, že je tu CE5 protokol, což je, myslím, že i téma, které ti je velmi blízké. Just Sueneé is mentioning that we often meet and we're discussing this topic we're going to talk about today, as well as CE5, which is the close encounter of the fifth kind, and we are all the enthusiasts here and ready to learn much more from you. I would like to also introduce the mystery man over here. This is my spouse, Reverend White Otter, and he chooses to listen in to our conversation, but mostly remain off camera.
Ráda bych ještě tady představila záhadného muže vedle mě. Je to můj manžel, Reverend White Otter, a často raději poslouchá a někdy jsem tam může něco říct. That doesn't mean he will stay quiet. Neznamená to, že bude celou dobu sticha. Tak já ještě vyzvu naše diváky, ať už mluvíte česky, či anglicky, či jiným jazykem, pokud budete mít během vysílání jakoukoliv otázku na kohokoliv z nás, tak určitě napište do chatu a máme tady takový úzus, napište tam 3 hvězdičky. Sueneé is just asking the viewers if they have any questions to write it down into our chat and we will see it here. And so we can ask you. But what about, Sue, can we ask you to tell us a little bit about you, a little bit how it all started? A Sure. než to odpoví, just a tak second. jenom řeknu v češtině, že se ptáme Sue na to, aby mohla říct něco víc o sobě, něco o tom, co dělá. Go on, you can share. Some of my introduction your viewers saw at the beginning of this broadcast with the beginning of the documentary trailer for Conscious Contact Full Disclosure. Alespoň nějaké základní informace jste se o mě dozvěděli skrz trailer k novému dokumentu, který se jmenuje Conscious Contact Full Disclosure, jako vědomý kontakt, plné odhalení. So to pick up from there, we have been translating for our friends from Zeta Reticuli for 8.5 years now on Twitter and also Facebook. Mm-hmm. A abych to vzala hned od toho, co jste se dozvěděli, tak pro tyto mimozemské bytosti, Ponty, jsme začali překládat a překládáme pro ně na Twitteru, na YouTubeu a různých dalších sociálních sítích, převážně na Twitteru. A děláme tak už 8,5 roku. The translation work we have been doing is mostly cultural exchange information because our Zeta Reticuli friends consider themselves cultural explorers. Většinu těch překladů, které zprostředkováváme, tak jde většinou o kulturní aspekty, že se představí aspekty těch bytostí ze Zeta Reticuli 2, a protože oni samotní, Ponty, se nazývají kulturními průzkumníky. When people think of the Ponty, or quote, the Greys, they think of individuals with very large dark eyes who are short, with long fingers and skinny bodies. Když si lidé představí pojem Zeta Reticuli, bytost ze Zeta Reticuli, šedivák, tak si lidi většinou představí velké černé oči, malé tělo, malý vzrůst, hubená postava, dlouhé prsty a tak dále. When honestly, the Ponty have taught us that there are more than 5 separate star nations who have very similar body types and looks that get confused with one another. Ale Ponty nás naučili to, že zde existuje alespoň 5 různých typů mimozemšťanů, kteří jsou si navzájem podobní. Jsou to bytosti, které my navzájem mícháme dohromady pod termínem šedivý a není to tak jednoduché. So what we have done and what the Ponty have helped me do is to create portraits of them so that they can see, so that you can see what they look like. The Ponty have been my art teachers for 8 years now. A tak z tohohle důvodu Ponty se nabídli, abych pro ně dělala kresby, portréty jejich.
A to dělám už alespoň 8 let. So the first individual we met, we nicknamed Sandia because his voice came from the Sandia Mountain, and we didn't know his real name for 2 months. A první bytost, první jeho jednotlivce, kterého jsme potkali, tomu jsme dali přezdívku Sandia, protože ten hlas přišel z hory, která se jmenuje Sandia Mountain, hora Sandia. After 2 months, I got brave and asked Tilcom what his real name was and where home was. And this is Commander Tilcom, who manages the Sandia Mountain Information Station. This is a portrait that I did of him this year, looking serious because he requested a serious look. All of the portraits that I've done of the crew, I asked them what they wanted the portrait to say and followed their instructions. Po 2 měsících jsem sebrala odvahu a zeptala jsem se toho hlasu, jaké je jeho jméno a odkud pochází. A už víme, že se jmenuje Tilcom a nedávno jsem udělal tenhle portrét a na něm vypadá docela seriózně. No a je to tím, že Tilcom si to tak vyžádal. Chtěl, aby tam vypadal seriózně. A tak to funguje se všemi malbami a kresbami, které dělám, jelikož oni sami si stanoví, jak ten portrét má vypadat, jaké emoce tam mají být, všechny detaily si nastaví oni sami. Many people ask, have you seen them in person? Have they been to your home? The answer is yes, a lot. Mnoho lidí se pak ptá, a viděla jsem je vůbec naživo? A odpověď je ano, rozhodně ano, hodněkrát. When the first time I touched one of the Ponti, it was somewhere between 2 and 2:30 in the morning. I was on my way to the kitchen for a glass of water, and I bumped into one of the Ponti in the hallway with my elbow, and I said, "Excuse me," and I just kept walking to the kitchen. Poprvé, když jsem se dotkla jednoho jedince Ponti, tak to bylo ve 2 nebo v 2:30 ráno, když jsem si šla pro vodu do kuchyně, pro sklenku vody a najednou jsem do někoho narazila. Omylem takhle loktem jsem do něj vrazila a řekla jsem, Ježišmarja, pardon. A šla jsem dál a došla jsem si pro sklenici vody. One day, Otter had gotten a cup of coffee from the kitchen and was coming around the corner to go sit in his favorite chair here with his coffee cup in his hand. And there was Tilcom, right there, 3 feet in front of him. Jednoho dne můj manžel Otter si šel udělat kávu a pak se vracel zpátky na křeslo a před ním najednou uviděl Tilcoma, jak stojí před ním. Já jsem si jistý, kolik je 3 feet. How much is it in meters? A meter. A meter, okay. No, ten Tilcom stál před ním jenom metr od něj a tak to byl pro něj docela zážitek. When I asked Otter, I said, "What did you do?" He said, "Well," I said, "Hello there." And Tilcom blinked at me and then vanished. A když jsem se ptala Otra, co udělal, když ho uviděl, tak řekl, že ho pozdravil a pak mrknul a už byl pryč. So we have seen them, we have touched them, we have talked to them in person. We know that they carry a device called a glass pad that's about this big, looks like an iPad. And we've seen these glass pads turn on in our living room 4 times now.
Takže viděli jsme je přímo, dokonce jsme se jich i několikrát dotkli a víme také, že mají zařízení, které jsou jako skleněné tablety, jako tablety, které používáme my, ty počítačové. A ty jsme u nás viděli několikrát, konkrétně 4krát už, že jsme je někde zahlédli po bytě. When we say to people we have a busy house, I guess you can say we have an open door policy to our ET friends and their friends. And so we have also seen other star nations with our own eyes. A když říkáme, že náš domov je opravdu rušný, tak to tak myslíme. V našem domě máme pravidlo otevřených dveří, takže Pontý se můžou přijít, jako to chtějí, ale taky i další bytosti a mimozemské národy jiné. A tím pádem jsme potkali i další hvězdné národy a viděli jsme je na vlastní oči. Some people ask about us translating for the Ponti on Twitter. They asked in May of 2015. They specifically asked if they could open up social media accounts that would be worldwide so that they could teach. A lidé se někdy ptají, proč jsme jim vůbec zakládali nějaký účty, hlavně tedy Twitter. A odpověď je ta, že oni si to vyžádali. What was the year? 2015? May of 2015. V roce 2015 vyloženě vyžádali, aby jim byl založen Twitterový účet Sandia Wisdom. So, do you have questions for me? We have many. Good. We have Nějaké many. otázky? V podstatě už si naznačila jednu odpověď na otázku, která se tady nabízí. Je něco, s čím by oni chtěli nás vlastně jako, co by nás chtěli naučit, a je třeba i něco, co my jsme naučili je, nebo čím jsme je inspirovali. Koneckonců jsou tady už asi dlouho, že jo? Takže asi to není jenom samo o sobě. Considering they are here for quite a long time, is there something they taught us, and is there something we are learning from them? Oh, yes. First of all, we asked them, why are you here? And they said, you live on a water planet. Do you know how lucky you are? Water means life. Odpověď je rozhodně. Když jsme se Pontí poprvé zeptali, proč jste tady, tak odpověděli, vaše planeta je vodní a vy máte neuvěřitelné štěstí, že můžete na takové úžasné planetě bydlet. The Ponti tell us that on any day, somewhere between 75 and 80 separate star nations, on average, visit Earth. Pontí nám sdělují, že okolo 75 až 80 různých hvězdných národů navštěvuje naši planetu Zemi. However, 75% of those visitors come because of our oceans. Again, we are a water world. 75% of our planet is ocean. And you have no idea the activity that goes on down there. But our friends tell us about it. Ale je dobré zmínit, že většina těch hvězdných národů sem létá kvůli našim oceánům na planetě Zemi. Jelikož naše planeta je vodní a toho je ze 75% vodní. Our friends have come to introduce themselves to our planet because, to be honest, our planet is right on the brink of a huge change. We're going to go through something that our planet hasn't gone through in more than 12,000 years. A teď s námi komunikují více, jelikož naše planeta projde velikou změnou, kterou za
kterou naposledy prošla před 12 000 lety. So the Ponti have been explaining and trying to explain in simple words what's going to happen to our sun, to our solar system, to our planet, and what they recommend to be prepared for it. A tak Ponti popisují, co čeká naše slunce, naši sluneční soustavu a naši zemi, jaké specifické změny a jak se na ně připravit. So we've been learning about the science a little bit of what's happening in their words to our sun and its magnetics, as well as the changes on our own planet, as well as the galactic shear or galactic sheet that our entire solar system is moving into. That's a little dangerous for our sun and our solar system. No a tak Ponti popisují, co se teďka postupně děje, že naše sluneční soustava prochází do určité části galaxie, která je velmi nehostinná a jaký efekt to bude mít. Teď nevím, jestli jsem něco nevynechal, snad ne. So the Ponti tell us that they have joined with, or have long ago joined with, a group that we here on our planet refer to as the Federation, and they have been introducing us to Federation allies. A Ponti jsou spojení s organizací, kterou nazývají jako federace, a tím Ponti postupně představovali ostatní členy federace jsou a otrovy. As of August of this past year, that was the end of a 50-year treaty that the Ponti and other star nations signed with the Federation and representatives from Earth. The treaty was no photos, no videos, no scientific information being passed to us as lay people. V srpnu minulého roku skončila dlouhodobá smlouva, 50letá smlouva, která určovala zákaz sdílení, zákaz toho, aby mimozemské bytosti byly viděné na fotografiích nebo videích. A to byla smlouva, která byla podepsána několika ambasádory různých hvězdných národů a zároveň s tím souhlasili nějací naši lidští reprezentativci. So now that that treaty has ended, the Ponti tell us specifically that they are going to introduce themselves in person and be captured on photos and videos upcoming more and more. They are allowing their craft in the sky to be captured more and more as well. Tak od konce té smlouvy, tedy srpen minulého roku, postupně přibývá snaha se víc ukazovat nám lidem. Takže eventuálně bychom se měli dočkat fotografií mimozemšťanů, ale samozřejmě samozřejmě častější jsou nyní i různé záběry hvězdných korábů, plavidel. Takže Does that help answer some of your questions, Sueneé? Pomohlo ti to odpovědět tvé určitě otázky? okamžitě mě naskakuje otázka, jestli už je někdo vyfotil. He's about to ask, did somebody take picture of them, or are there somewhere on documents, pictures, videos? We have a picture of Commander Teal'c taken in a forest long distance, and it definitely looks like a Ponti in a dark
cloak. But other than that, we have audio captures of them whispering. The Ponti do have vocal cords, but they don't use them very much. Co máme, tak je fotografie tylkama, ale je to z velké dálky, ale každopádně je tam rozeznatelná postava Ponti v černém plášti a je to vyfocené v lese někde. No a dále máme také nějaké nahrávky hlasů Ponti, myslím, že 2. A tam a je důležité uvědomit si, že Ponti mají, jak se tomu řekne? Hlasivky, ale nepoužívají. Hlasivky. Tak. Můžeme to sdílet? Je to možné nasdílet i pro naše diváky? Pak po vysílání samozřejmě. Is the picture somewhere handy so we can share it with our viewers? Is it on one of the videos? I might be able to find it in my collection, but I'd have to dig into my computer to find it for you. It might be something that I can capture and we can put up after the show is done, after we're done talking. I might be able to dig it out for you. Would that work? That would be lovely. Yeah. Thank you. Okay. And I know that some of the... Překlad. Hold on. Translation. Jenom tady v rychlosti řeknu, že Sue sdělila, že tu fotografii má, ale že ji nám pošle raději až po tomto vysílání. Okay. Do you have a question? I just wanted to share with the viewers that you mentioned before that first of all you did the paintings and then some of the information is in your videos. Yes, I have a Translation? YouTube channel. Jo. Right. Sorry. Alex jenom sdílela, že čekám, to vypadlo. Pochopil jsem, že něco že vlastně hlavně dělá obrázky a že je to má na webových stránkách. A taky některé ty zážitky ona sdílí v těch videích. Jo, vlastně má vlastní show v angličtině, že? Vlastní videa v angličtině. OK, další otázka. Já jsem se chtěl zeptat, protože jsi zmiňovala různé rasy Grace ze Zeta reticuli, jestli si pamatuju správně. Vzpomněl jsem si na projekt Serpo, jestli to znáš, protože odtamtud to je hodně jako známá věc a tam vlastně odtud taky pochází určitá skupina Grace, která byla zapojená do výměnného programu Lidé země. Tak jestli máš tomu nějakou zkušenost nebo nějaký pohled na to. The question is about whether you know the project Serpo, which was about, okay, so is there something you can share with us about that project? V kontextu Ponti, protože to jsou vlastně Grace. Of the Pontis. I don't know a lot about Serpo. I know the bare bone basics. And my understanding is that we had people from Earth, from various scientific disciplines, a dozen people, if I recall, travel with them to the planet that they're calling Serpo. What I don't know is this. Is Zeta Reticuli 1 and Zeta Reticuli 2, do they both have habitable planets? Serpo, I believe, was the fourth. I'll just do the translation. O Serpo toho příliš nevím, vím jenom úplné ty základy. Takže vím, že jde pravděpodobně šlo o nějaký projekt, ve kterém různí lidé s různými kvalifikacemi odletěli na planetu Zeta Reticuli, ale nejsem si jistá, jestli v Zeta Reticuli 1 i Zeta Reticuli 2 jsou obyvatelné planety, jestli v obou těchto soustavách jsou obyvatelné planety. The Ponti have said that their planet is the fifth. Have they colonized more than one planet in their solar system? That's the question that I don't get a solid answer on, but I get almost a tee-hee sound with. They giggle at me. I don't know why.
Vím, že Ponty mají v Zeta Reticuli 2 obydlenou pátou obíhající planetu v té soustavě, ale když jsem se jich ptal, jestli v té soustavě mají obydlené ještě další planety, tak nedostala žádnou jasnou odpověď. Dostala takový jakoby smích, že trošičku si jí že asi o tom nechtějí mluvit. OK. So that's about as much as I know, to be very honest. Takže to je tak všechno, co o tom vím. Tady je další otázka. Ptá se, budu citovat přímo. My zde často se tu oháníme tradicemi, zvyky a křesťanskými hodnotami. Lpí Ponty nebo Ponty tež na něčem podobným? The question is that here on Earth we have traditions and customs and also Christian values. Do Ponties have anything similar? Yes, they most certainly do. The Ponties have a deep, abiding spirituality. And instead of using the word God, we hear them say the all, or the soup is oftentimes a way of referring to all of the collective consciousnesses, plural, that make up the soup. And when they refer to the all, they refer to that which has created the universes or the multiverse. And so when we talk to them, go ahead, Jan, I'm sorry, I'm rattling. It's fine. Ponty sdělují, že mají velmi všeobjímající pojetí na spiritualitu, duchovnost. Je to pro ně velmi důležité. A jsou pro ně důležité 2 termíny. Něco jako Bůh, s tím, že nazývají to buď veškerenstvo, nebo všecko, anebo nebo to nazývají jako doslova polévku. Polévka toho všeho, co existuje. A tak tohle je jejich vlastně pohled na Boha. We have been learning some of their spiritual customs, and they do believe very much in unconditional love and what you and I would refer to as Christ consciousness. A jejich duchovní návyky a tradice, řekněme, jsou spojené s vlastně nepodmínečnou láskou, univerzální láskou, která prochází vlastně všecko, co je ve vesmíru vědomé. Every January, the Ponty take 4 days. As a telepathic nation, they're always in contact with one another, but they take 4 days to go into isolation, to pray nothing but thank you. A jako telepatický národ, tak oni vlastně jsou stále v kontaktu s někým. Není doba, kdyby byli úplně osamocení, byli sami se sebou. A tak pro nás, pro Ponty, kteří žijí zde na Zemi, tak si stanovili, že v lednu první doba, když je první nov v lednu, tak mají 4 dny, během kterých jsou jenom sami se sebou a nedělají vůbec nic jiného, než jen vyjadřují vděčnost za všechno, na co si jen dokážou vzpomenout. To je to jediné, co během těch 4 dnů dělají. Jsou sami a vyjadřují vlastně tomu veškerenstvu vděčnost. We see them we find that the Ponty live in balance with their world and encourage us to find ways to live in balance with ours. A oni, Ponty, žijí v harmonii se svým světem a se svým okolím. A také nás vlastně se snaží říct, abychom také se snažili říct
žít v harmonii se vším okolo nás. They really don't understand why we throw tons and tons of garbage into our oceans. Vůbec nerozumí, když my lidé třeba házíme tuny a tuny odpadků do vody nebo do vody, ať už řek, oceánů. You know, I'm right there with them. I don't understand why we do it either. A s tímhle, na to mám úplně stejný pohled jako oni. Vůbec nechápu, jak to může někdo udělat. Does that help, Sueneé? Yes, thank you. Pomohlo to? Díky. V podstatě si odpověděla na otázku, která se mi tady opakuje několikrát, jak oni se dívají na to, že si tady takhle ničíme planetu. Which you answered questions which is repeating here amongst the people. What's their view about us destroying our planet? And I would add to it one question though, because you mentioned at the beginning that with the Federation they are preparing for some changes in solar system. Yes. You mentioned something like galactic sheet. Would you be so kind to tell us? But before you do, they're gonna translate it in Czech. A přidala bych k tomu jednu otázku. Zmiňovala si, že federace společně s Pontí se snaží připravit náš sluneční systém na změny. Tak co to znamená? Se psala víc, Alex? Yep. Jo. Let's go. Okay. The solar sheet or the solar shear, you will hear me use both terms. It is an area of the galaxy that the Ponti call stormy. Dva názvy, které používají, je buď galaktické nůžky, anebo galaktický shear, nějaký předěl, který je oblastí, která je velmi bouřlivá. It's an area of the galaxy whose geomagnetics are extreme and come in waves like a huge tornado storm front would come at you in a huge wave toward where you live. Je to velmi bouřlivé místo elektromagnetismu a vlastně funguje to tam, jako když probíhají vlny větru v tornádu nebo něco takového. Okay. We don't know exactly when Earth will be enveloped by this galactic shear. However, Pluto and Neptune have already been dramatically affected. No, ještě jsem nezmínil, že naše sluneční soustava se pomalečku do toho místa dostává. A postupně už vidíme efekty toho, že se do této oblasti dostáváme. Například je to kvůli tomu, že například to vidíme v tom, že Pluto a Neptun, který jsou na okraji naší sluneční soustavy, tak začaly ztrácet atmosféru, začaly tam probíhat rapidní změny. We've watched other star systems be enveloped by this galactic sheet. For example, when Barnard's star was affected, it put off a huge burst from that star that affected their entire solar system. A viděli jsme, co se dělo ostatním hvězdám, které prošly tuhletou bouřlivou oblastí naší galaxie. Například je to Barnardova hvězda, Barnard Star, a ta, když byla v této oblasti, tak vypustila obrovské množství výronu z té hvězdy. As we approached the shear and it approached us, we saw other stars do the same microburst.
But when we say microburst, we're talking about a solar sneeze that could immediately take down all of our satellites and maybe knock out all of our electricity. Mhm. A jak postupně tady ta galaktická bouře prostupuje dál, tak viděli jsme další hvězdy, které zareagovaly podobně, že vlastně ty hvězdy vypustily mikronovu, obrovský výron plazmy, a který je velmi destruktivní. A něco podobného se může stát i tady, že by došlo k velkému číknutí našeho sluníčka, které by mohlo směřovat k nám. A pak by tento jev by pak mohl vyřadit třeba satelity nebo elektroniku zde na Zemi. Veškerá elektronika by mohla se stát úplně z nic, nefunkční nic. We know that that same microburst could happen to our sun. And the scientists and our extraterrestrial friends are all watching our star now because one, we are approaching a solar maximum, and two, our star is putting off a high degree of X-class and M-class flares as it approaches that solar maximum. A tak něco podobného by se mohlo stát i teďka v této době, protože za A naše slunce je teď v maximu, blíží se maximu, a zároveň v poslední době, pokud pozorujete slunce, tak dochází k častým výronům velikosti X, i menších, ale ty X jsou pro nás nejvíc nebezpečné. A o tom nás právě varují jak vědci, tak i tady ti naši přátelé Pontí. The Pontees say that our sun may flip its magnetic north and south poles, and our planet may also either flip or create two south poles and one north pole, which would make a weaker magnetosphere. Mm-hmm. No a kdyby k tomu doopravdy došlo, té mikronově slunce, tak by pravděpodobně došlo k převrácení pólů na slunci a zároveň něco podobného by se mohlo stát i naší planetě Zemi. Nebo ještě hůře by se třeba mohlo stát různé varianty toho, že naše Země bude mít třeba 3 póly, nebo třeba tady 2 póly a třeba jeden velmi slabý, nebo několik pólů, což by nebylo vůbec dobré pro naši biosféru Země. We asked the Pontee, does it mean our planet will roll over? And what they said is, there have been times in the past during a magnetic flip when bombardment from the galactic shear adds to the bombardment of CMEs from the sun. The attraction magnetically can affect our core and make us flip over and then flip back. A ptali jsme se, je možné, že pokud by k tomu došlo, tak zdali by se celá naše planeta mohla přetočit. A odpovědí bylo to, že v minulosti se to tak párkrát stalo a může to tak být, pokud doopravdy dojde k velmi nepříznivým vlastnostem a situaci jak té bouře, tak i naší Země. We asked the Pontee how soon, and they said, well, you got lucky 3 years ago in 10 years ago in 2012, when you could have had everything really messed up satellite-wise and electricity-wise then. A big sneeze from the sun missed you by 9 days. Ptali jsme se, a kdy by k tomu mohlo dojít, nebo kdy k tomu dojde. A oni nám na to odpověděli, no víte, před 10 lety jste měli velké štěstí, protože v té době vaši planetu minul
vaši planetu minul tenhle ten velmi silný výron plazmy ze Slunce jen pouze o 9 dní, vzhledem k tomu, že planeta se stále rotuje kolem Slunce. Takže uvidíme. So basically, bottom line, we're in a danger zone right now, and we aren't prepared for the sun to sneeze in our general direction and take out all of our electricity and take it down in one fell swoop. Ve skutečnosti nevíme, kdy se to může stát. A teďka mi to vypadlo, víte někdo? Že se připravujeme Jo. na tu změnu, která se může přihodit. Otázka je, jestli jsme vůbec připravení, protože... A tak se jí rovnou bych se jí zeptala, jak se připravujeme, jestli se vůbec na to můžeme připravit. Dá se vůbec na to připravit? So we're just discussing, is there even a way that we can prepare for this? Well, yes. Last time this happened, much of the population that survived did so because they went underground. Naposledy, když se to stalo, tak lidstvo šlo se schovat do podzemí. 7 miliard lidí dostat do podzemí, to by byl záhul, no. Okay. Sueneé just said that to get that many people underground is going to be quite That's right. hard. Yes, we have almost 8 billion of us now. But there is another good side. And that is, if you become friends with the Ponti or one of the other friendly star nations, they are lining up outside of Neptune's orbit right now with very large rescue vessels and hospital ships. A se Sueneém souhlasí, že to tak je, že v současné době je nás skoro 8 miliard. Ale pozitivní věcí je, že pokud budeme vlastně se snažit o naše přátelská setkání, tak samozřejmě zde bude pomoc i od tamtud. Takže ano, dělíme C5, že? So I'll ask the next question about C5, yeah? So, and so what would be the best way how to start C5? Jak bychom měli nejlépe začít se CE5? I think because the Ponti have told us that many of the star nations, the advanced friendly star nations that visit us, are telepathic, that learning that piece as an Earth human, I think would make the most sense as a place to start, to be able to trust your telepathic connection means you're able to communicate with someone more advanced than you are, and you have an advantage that the general population does not then. Je dobré zmínit, že většina hvězdných národů jsou telepatické. Takže první krok je samozřejmě procvičovat tuto schopnost a budovat ji postupně, získat v ní nějakou konfidenci vlastní, aby jsme si věřili. A jakmile nám tato schopnost bude k nápomoci, tak máme velkou výhodu pro komunikaci s těmito vyspělými civilizacemi. Okay. Thank you. And may I follow up with a question? Is there anything else what, apart from the telepathy, can we do anything to support CE5? Do you have any other tricks or tips? How did your communication started, for example? A mimo tohleto, máš ještě nějaký další tipy na CE5, který ti pomohly při kontaktu? No, tak.
Well, to be honest, my contact in 1998 began when I saw a small oval white craft hovering above a field of beef cattle owned by Iowa State University that they did genetic testing on. Yeah. And Poprvé v roce 1998 jsem měla takový zážitek, když jsem viděla oválný typ plavidla, který se vznášel nad dobytkem v zdejší oblasti. my first reaction was not fearful. It was friendly. It was, oh, wow, there's a UFO. I want to see that closer. Neat. A je dobré zmínit, že moje první vlastně interakce, když jsem to viděla, tak bylo, tyjo, tak to je bomba, vidím UFO. To je super. Prostě byla nadšená. So when I went home and reported it, it was 10 days later when I saw the first tall white in my bedroom, and 10 days after that when I had 4 Ponti at the foot of my bed. You saw them the day after, the tall white? 10 days after. OK. A vlastně hned potom, díky téhleté mé radostné reakci, tak během pár dní jsem viděla vysokého bílého mimozemšťana a 10 dní poté ke mně přišli šediví mimozemšťané nějací. So after I got over my fear, which took a while, I began to ask them to please communicate with me. And that was before I moved to New Mexico. A pak mi nějakou dobu trvalo přejít ten strach a jakmile se mi to povedlo, tak jsem žádala, ať prosím, komunikujte se mnou. A tomu došlo, když jsem se přestěhovala sem do Nového Mexika. So I got here and I was here 10 days and they introduced themselves, which totally surprised me. No a tak jsem byla tady v Novém Mexiku a najednou 10 dní nebo pár dní poté, co jsem se sem nastěhovala, je najednou slyším z hory Sandia. So you ask what to do in a CE5. Act friendly. Be willing to put down your fear and meet your interstellar neighbors. But the putting down of the fear and the friendliness, or making friends on Twitter even sooner, all of those make a difference. Takže ptáš se, jak tedy pomoct tomu CE5? A odpověď je být přátelský, vyzařovat ze sebe přátelskost a snažit se pracovat na svém strachu. A to jsou ty hlavní principy, které je třeba na nich pracovat během CE5. The Ponti tell us that telepathic nations in general are very polite nations because everybody hears what everybody else thinks. And so there are levels of extreme politeness in company and different politeness when you're with your friends, just like in our culture. A vzhledem k tomu, že národy telepatické, hvězdné národy jsou telepatické, většina z nich, tak musí být velmi zdvořilý, protože všechno vlastně každý tak nějak ví, že nelze nic skrývat. Takže v veřejnosti mají velmi vysokou úroveň zdvořilosti a pak ta úroveň zdvořilosti je samozřejmě nižší mezi přáteli a rodinou a tak dále. So communication in a friendly, polite manner is probably the number one thing I would recommend during CE5s. And if people start to become afraid or freak out, help them calm down, but let them know that even after the CE5, when they go home, they may get a visit. Takže
snažit se vyzařovat do sebe přátelské činy, nejen i přátelské myšlenky a další záležitosti. Přátelskost je tedy stěžejní. Oni samozřejmě velmi dobře vnímají z jejich strany a zároveň pokud někdo ve vaší skupině, pokud děláte C5 ve skupině, má pak strach, tak se o něj postarejte, a jelikož to by blokovalo kontakt. A ještě dodám, že můžete očekávat, že ten kontakt bude potrvat, nebo trvá i potom, co to C5 skončí. I just added little things important for the C5. Tak to řekni celý, ale anglicky. To, co jsi řekla česky, tak ještě jednou anglicky. Ne, to říkala Suené. Já jsem to zapomněl. Sorry. Confusion. My mistake. Mám tady ještě aspoň určitě 2 otázky, možná ještě vymyslíme další. Nabízí se, protože má manžela, reverenda, tak předpokládám, že to bude velmi blízký. Jestli Pontý znají Bibli a co na to říkají? So the question is, and also maybe author has something to say about it since he's the reverend. What do Ponti say about the Bible? When we've asked the Ponti about holy books on our planet and individuals who have been instructed to write these books, what we'd hear the Ponti say is someone was attempting to help those people be and live in a culture that's peaceful, so that they can grow and advance. Když jsme se ptali Pontý obecně na knihy, které my považujeme, nebo někteří z nás považují za svaté, a o tom, jak různí jednotlivci přišli k tomu, že takové knihy napsali, tak sdělili, že to mohly být podněty od mezihvězdných národů, abychom my lidé zde na zemi žili ve větší harmonii vůči sobě. So our Bible is full of collections of stories from many people from many different years. And all of them, if you look, are designed to help us be loving toward one another. And that they support. A když se podíváme tedy zrovna na tu Bibli, tak tu napsalo více jednotlivců a je tam spousty příběhů. A všechny tyto příběhy mají společné to, že nás mají naučit být milující vůči jeden druhému. Mít tam tu podmíněnou lásku. A s tím oni rozhodně souhlasí. Does that help? Zmínila si, vlastně v tom, na začátku si zmínila, nebo to zaznělo v tom videu, že se s tebou dívali na talent, ona se to jmenuje Amerika hledá talent. Amerika hledá talent. Takže tady je otázka, jestli se dívají na naše filmy, nebo jestli se nějakým způsobem aktivně zajímají o naši kulturu ve smyslu, že by, já nevím, byli fanoušky nějakého fotbalového klubu nebo něco takového, jako, že by byli jako velmi aktivní v tom. A já vím, že máš nějaké obrázky. So the question is, since they started a contact while you were watching the show, Yes. do they have any kind of a preference, or do they watch our programs on TV, or are they members of football clubs? And additionally to that, we know that you have some pictures. Okay. They do observe our media. In fact, they have a crew member who is their media specialist, whose job it is to watch programs or listen to programs that contain references to extraterrestrials, UFOs, and the paranormal, so that the Ponti keep their finger on the pulse of what we think about people who are not from Earth. Za prvé rozhodně sledují naše média, naše filmy a tak dále.
A dokonce mají specialistu, který na tohle všechno dohlíží. Ten se jmenuje Radar, a vlastně dává pozor na to, jak jsou v médiích, ve filmech, seriálech a tak dále vlastně zobrazování mimozemšťané, zobrazování paranormální věci a další takové záležitosti, které mohou způsobovat, které mohou ovlivňovat a nastavovat náš lidský pohled na mimozemšťany, jestli je vnímáme jako nebezpečí nebo jako něco zábavného a tak dále. If you would like to see the Ponte's reaction to our media, our movies about UFOs and extraterrestrials and the paranormal, you can go to my YouTube channel because they had me create what I call film spoofs of movies where the Ponte are dressed as the main character and portraying something in the movie or having their portrait done as a movie character. A pokud byste chtěli vidět přesné reakce na různé filmy z naší kultury, tak můžete zajít na můj YouTube kanál, myslím tím samozřejmě na Jsou kanál, který se jmenuje Sue Walker, zkrátka. A tam najdete video, kde jsou mé kresby, které zobrazují různé parodie na různé filmy, kde jsou v roli právě Ponte. So sometimes I get a request from one of the members of the staff of the Sandia Mountain Information Station about a particular movie and something that they want me to draw. Would you like to see the latest film spoof that has not been released to the public yet? A někdy se stává, že dostanu vyloženě zadání od někoho od Ponte, aby zpracovala nějakou parodii na nějaký film nebo seriál nebo cokoliv takového. A zrovna mám velmi čerstvý takovýhle kousek parodický a nebyl zatím nikdy zveřejněn. Chtěli byste ho vidět? Určitě. Sure. Yeah? Surely, yeah. So the movie that involves the fiction character called Supergirl is, I think, has been recent released or will be released. I don't know which. But the Ponte took that idea of extraordinary human ability and skill and had me portray them as Supergirl. This gal's name is Nee, N-E-E. And she is the person who keeps track of all of the things that Radar collects about movies. Tady jde o inspiraci z filmu Supergirl, který nedávno vyšel a oslovilo to tady jednu členku nebo jednu z Ponte, která se jmenuje Nee a to je slečna, která má na starost radarův skříň nebo něco takového, kde má spousty různých věcí. A tak tam našla asi i tohle. A řekla Sue, aby tohle to nakreslila. A takhle jí tedy. Tohle byl výsledek. Funny. So they keep track. Yes. Takže stále dávají pozor, co se děje v našich médiích, filmech a tak dále. V souvislosti s tou historií, kterou si tady jsme se jako bavili u Bible, tak ještě bych se chtěl zeptat na věc, která se děje vlastně v posledních letech, a to je AA-typ. A to je vlastně také to odhalení, které se děje v tom veřejném mediálním prostoru. Jak to vnímáš ty a jak to vnímají Ponte? Protože samozřejmě jsou tady jako, i podle Stevena Greera dva úhly pohledu. Jeden
Sure. Just to translate, first of all, thank you very much for showing us that beautiful work of yours, and it's just beautiful, and we can see that they Děkujeme za do to, že nám keep in ukazuješ své touch obrázky. what's going on, and so it leads to another question in regarding with history as well. What do you and Ponti think about the AA tip? If you are aware of the organization recently, which was set up to follow what would happen with the UAPs and what would happen if there is a contact. Yeah, what's the point of view of your on controlled disclosure? I think that's what they mean. Okay. Okay. I think it's out of their hands. I think our Star Nation friends have their own plans for when and how things get released. And they're going to the general public and the lay people, not the military, not the governments. They're going to you and I. Ponti a ostatně s nimi nemají nic dočiněním. Oni se snaží pro odhalení, které jde skrz obyčejné lidi. Jako lidi jako jsem já a vy. Yes. All right. May I stop you for a moment? I must tell you, I just got a notice on my computer that my internet connection is unstable, likely because of the space weather that's going on. A jenom zmíním, že teďka jsem měla horší spojení, pravděpodobně díky tomu, že je zde nějaká bouřka nebo špatné počasí. Tak se omlouvám. We haven't seen anything, but can you continue? Okay. Is that okay? I will, and yes, if it goes out, I see. I have a hard line that I can plug in, but it would take me a few minutes to do that. Okay. Okay. So if it goes out, I'll try and come back. All right. Okay, thank you. Thank you. Just let the viewers know Yeah. if you can. Yeah. Translate. Go on, Honza. Jenom sdělila Sue, že pokud by došlo k nějakému výpadku spojení, tak abychom to pochopili, že když tak, kdyby se něco stalo, tak připojí pevnou síť do notebooku a zase pojedeme dál. Dobře. Je tady jeden dotaz vlastně ještě k tomu tématu historie, protože vždycky, když někdo zmíní nějakou rasu, tak jako se ptáme, a jak jsme se tady ocitli my lidé. A je tady hodně silný příběh kolem Anunnaki a Sumer, vlastně historie Sumeru. Tak tady se někdo ptá, jestli Ponti znají Anunnaki, jestli o nich něco ví, anebo jestli obecně tuší, jak my jsme se tady, my lidé, ocitli. Protože vypadá to tak, že jsme vlastně jako hybridi, že jsme sem byli dosazeni. Že nejsme jako úplně přirozený vývoj. So just a version of what he just said. Since we connected with the history and some people are suggesting the history of summer, meaning Anunnakis, and whether or not we were created by Anunnaki. And so what are Ponti's idea on the creation of human beings on a planet and whether it has a connection with Anunnakis? It does. What you call the Anunnaki, or the people with the elongated skulls, our Ponti friends refer to as the Ea, because there were the Anunnakis in the Middle Eastern Egypt area, but there was another group also with elongated skulls, a different sect in South America. Ano, Ponti s tím souhlasí, že to, co řekl Alex, že my jsme hybridé a že je zde spojení s těmi, který my nazýváme Anunnaki. Ale Ponti je nenazývají Anunnaki, Ponti je nazývají Ea a to jde, a přesněji, když mluvíme o Ea, tak jde o Egypt. Was it Egypt? Egypt and the Middle East. Jo. Sumer. Tak tyhle ty bytosti, které nazývají Ponti Ea, které mají dlouhé lebky, tak ty byly v oblastech okolo Egypta a Blízkého východu, Sumer a tak dále.
Mhm. So the Ia in the Middle East, Egypt area began to do genetics on Earth humans that they were not supposed to. The Ia in South America called them on it and said, no, you can't do that. And the Ia in Egypt said, what you gonna do about it? Ještě byla dvě skupiny zde byly. Jedna byla v Jižní Americe a druhá byla v tom Egyptu, Sumeru a tak dále, jak jsem zmínil. No a ta skupina, která byla v Egyptě a v této oblasti Blízkého východu, tak oni dělali experimenty na lidech nebo nějaké hybridizující záležitosti a ti IA, kteří byli z Jižní Ameriky, s tím nesouhlasili. Ale nic s tím nezmohli. No, tak to tak zkrátka je. So what happened was there was a war, and finally the Ia in the Middle East area were kicked out because they caused death and destruction of things that were Earth human, and that went against the rules of the Federation. So the Federation kicked them off planet from the time of the war until 2017. A díky tomuhle vznikl pak konflikt mezi těma dvěma oddělenýma rasama nebo podrasama. Těmi, kteří byli v tom Egyptě a okolo v této oblasti a mezi těma, kteří byli v Jižní Americe. Byla vlastně válka a důsledek té války byl ten, že IA, kteří žili na Blízkém východě, byli ze země vyhnáni pryč. Federace jim zakázala přístup k zemi a tak to bylo až do roku 2017, kdy přiletěli první ambasádoři z této, kteří jsou samozřejmě jak se to řekne opak, teď říct pravnuci. Jako předchůdci? Jo, předchůdci těch, kteří způsobili tenhle konflikt. Tady totiž navazuje otázka od Míši, která se ptá, ráda bych se zeptala, pokud jsme byli dáni Anunnaki, pokud nás teda stvořili a stvořili nás jako otroky s omezenou kapacitou mozku, proč neustále slyším, že mimozemšťané tvrdí, že lidé si musí pomoci sami. A přitom je tady vlastně obrovský jako vliv nějakých, řekněme, negativních energií nebo jako vliv vládnoucích struktur, který se, mám pocit, vztahují k těm rodům Anunnaki. Ale vlastně nevládnou nám jako způsobem, který by nám prospíval. So the question is that if we were created by Anunnakis, that would mean that we would have limited brain capacity. And so why do we keep hearing that we have to help ourselves? And it also seems as if there are some darker or not so positive rulers or energies of ruling or energies of influencing on human beings. And so is there any good advice or explanation? The things that the Ponti have told us are several. One, that at least 13 times our genetics have been manipulated over the last several million years by other star nations. It's not just the Anunnaki. And I don't think it's fair to say that the Anunnaki created us. They may have tweaked our genetics, but we were here. Je třeba říci, že naše genetické informace bylo s nimi provedeny různé změny, alespoň 13krát za posledních pár milionů let. Takže nelze říci, že nás stvořili Anunnaki. Oni jenom udělali nějaké změny.
nějakých pár věcí, ale nestvořili nás. When the Federation and other intelligent, benevolent star nations see a planet whose people are very, very close to achieving advanced civilization level 0, or what Dr. Greer calls level 1, then they help that planet and keep conflict away from that world so that that sentient nation has the chance to advance on their own, to demonstrate their own stuff. A jakmile federace vidí, tedy nějaké uskupení několik hvězdných národů, že se nějaká civilizace na nějaké planetě blíží levelu vyspělé civilizace 0, což je to stejné, co sdílí Greer, ale ten to nazývá úroveň civilizace 1, tak vlastně nechají tu civilizaci, aby se vyvíjela, ale dávají pozor na to, aby zde nebyly vlivy, negativní vlivy od ostatních hvězdných národů potenciálně. You asked about negative influences, and we have powerful influences here on Earth by what people loosely term the cabal, or the wealthy who are trying to steer where the planet is going to go. Mluvil jsi o negativních aspektech, které řídí naši civilizaci. A to je převážně to, co nazýváme jako kabál, nebo prostě ti elity, nebo ti, co mají veškerou kontrolu, nebo veškeré spoustu mění. Tak to jsou ti, kteří vlastně brzdí náš vývoj, nebo jak bych to přeložil, tak nějak. The people in charge of the dissemination of information or keeping information about our neighbors from us think that in general everybody's gonna panic. A stále nejsou nám zpřístupněné ty informace o hvězdných národech ostatní kolem nás. Je nám stále představována ta představa, že pokud se to lidé dozví, takže tady bude obrovská panika. So this past June, 3/4 of a year ago, we had our intelligence agencies release the fact that they knew about extraterrestrial craft and were assuming the pilots weren't from here. So in other words, they were admitting, yes, these UFOs probably are from somewhere out there. And the public's reaction was, meh. Ano. A minulé léto došlo k vydání zprávy, která říkala, že hele, víme, že zde jsou objekty, které prostě nevíme, co jsou zač, naši piloti s tím nemají nic společného, určitě to něco je. Takže veřejnost si řekla, jo, to jsou asi mimozemšťané, ale reakce veřejnosti byla, no a co? Ano, to bylo to, jak říkali, že není to naše, není to z Číny, není to z Ruska, je ta zpráva z června. He's just commenting that this is the June message that these vehicles or flying objects is not ours, is not Russian, is not Chinese, it's someone else's. Nothing happened. Nothing happened. Nic se nestalo. Meh. No panic. No panic, no disaster. Žádná panika, žádná... Exactly. Yeah. Yeah. Skvěle. Takže v podstatě bychom to mohli spustit nějak, ne? So we can set it up and start it, right? Co na to říkají ponty? What about ponties? Are they
ready to All right. open up and start it? They're this close to totally opening up. What they've told us is that our Sasquatch friends, the Sasquatch that also are friends with Star Nations, and there are a lot of them that pal around with Star Nations. The Sasquatch prefer to live simply, but that doesn't mean that they don't go explore other planets with other allies of the Ponti or the Ponti themselves. A ano, Ponty jsou velmi blízko toho, aby se lidem představili. Takže jsme tomu velmi blízko a Ponty nám sdělují, že mohli by to být jako první Sasquatch, takže takzvaní lesní muži, yeti, jsou pro ně různé názvy a jsou všude po celé naší zemi. A oni sice žijí ve velmi jednoduché životy, nevlastní nějaký majetek nebo tak, žijí v přírodě, ale jsou to druhy, je to hvězdný národ, který komunikuje s ostatními civilizacemi, i s Ponty a dalšími. A také cestují do jiných světů. The Sasquatch have gone through this earth change before. They are not big, dumb, hairy apes. They are extremely intelligent, telepathic, advanced nations. Sasquatchové prošli už tímhletím cyklem destruktivním, který čeká naši planetu, naši sluneční soustavu. A nejsou to v žádném případě nějaké hloupé gorily, chlupaté nebo něco takového, což můžeme někde slyšet. Jsou velmi, velmi inteligentní. Já jenom snad pro české auditorium, československé auditorium upřesním, že Sasquatchovi je asi to samé, jako kdybychom řekli Bigfoot. Teď přemýšlím, jestli je ještě nějaká jiný označení pro tyhle tvory, které žijou v přírodě. It's just a discussion here that here in Czech language we don't really have any translation for the word Sasquatch or Bigfoot. Yeah. We would perhaps call it, I don't know. U nás se říká spíš Wild hairy man. Bigfoot spíš se asi používá, nebo sněžný muž. Yeah, something like snowman, but in a sense of yeti. Yeti, snowman, hairy man. We hear that translation. Big, hairy, older brother is the translation in some of the Native American languages. And even in the Lakota language, the translation for Sasquatch is big tree, like big guy, because they throw trees. That's one of, like a javelin. A je zde tady opravdu spousty různých názvů. Jedním z nich je i velký strom, asi bych to tak řekl, nebo jestli vás napadl lepší název, řekněte. A znamená to, že oni jsou schopní i házet stromy, jsou velmi, velmi silní. Já přemýšlím, jestli mi ještě něco napadá. Rychle hledám tady otázky, jestli máš něco, můžeš to vyplnit. For a question. Já když tak mám otázku možná jednu. Jo. Ty jsi vlastně, tvoje historie je ta, že jsi intuitivní léčitel nebo něco takového, tak jak tobě šla postupně vybudovat telepatie? Byla jsi telepatická už třeba předtím? Jak vlastně šel ten tvůj proces pochopení a naučení telepatie? So you have been, or you are a healer, and so Jan is asking, how was the telepathy and the process of learning telepathy? How was it for you? Much easier, because I've been used to going into a deeper state of consciousness and putting out a question and getting an answer from the unseen world, the multidimensional world, the multiverse. I'm used to listening for
a voice in my head that's not mine. Mhm. Pro mě to bylo samozřejmě jednodušší, protože já jsem byla zvyklá jít během intuitivního léčení vlastně hluboko do svého nitra a napojit se na to, co Ponty třeba nazývají to veškerenstvo nebo Boha nebo tak. A zároveň jsem byla schopná dobře rozeznávat, co je můj hlas v hlavě, co je intuice a tak dále. Takže jsem to uměla rozlišovat. So easy for me, easier than most people. Takže lehčí než pro většinu lidí. I have good practice. Dobrá, přátelé, já vyzývám tímto naše diváky, ať už česky mluvící, slovensky mluvící, anglicky mluvící, pokud máte otázku nějakou na závěr, tak pojďte do toho. I'm just about to mention, we have international audience at the moment. There's like lots of people, different languages. It's beautiful to see. It's not only Czech or Slovak, it's from all around the world now, and especially Europe, Okay. which is good. If you are a listener of this program live right now, type in what country you are from so that we can see how broad our international reach is. That would be wonderful, please. Čech, Slovák, Austrálie. Františku, chceš to přeložit? Jo? Austrálie. Jsou jenom Australia? zmínila... Australia. Jsou jenom zmínila, že pokud jsou zde nějací diváci, kteří jsou z cizích států, tak ať napíšou, odkud jsou, ať to víme. Denmark. Yeah, we had Dansko. England, Denmark. I Anglie. think previously there was somebody from Germany, Německo. Holland, if I'm not mistaken. Yep. You said Hollandsko. Australia. Austrálie. Wonderful. Yay. Yeah. The Ponty way to say thank you is tick tick. So Tak jak we just say tick tick. It's faster to type too. Ponty vyjadřují vděčnost slovem tik-tik, takže je to takový pozdrav, který často používají a je docela praktický, rychlý, krátký. Je tady otázka, čím se živí? Co mají rádi za jídlo? The question here is, what is it they eating? What is it they enjoy eating, or what they eat? They try our foods, but the vast majority of their diet is more vegetarian. They do eat some fish, so they consider themselves pescatarian with their diet heavy on seaweed. Jejich strava, ochutnávají skoro všecko z naší stravy, ale primárně jejich strava je vegetariánská, občas jí nějaké ryby, hodně jí mořské řasy a jídla s mořskou řasou a jsou to vlastně pescatariáni, to znamená, že z masa jí jenom ryby, jinak jsou vegetariáni. Mě napadá... Go ahead. No, go ahead. No. Just continue. I will ask you after. So, have they tried our American pizza? Oh, yes. Vegetarian pizza with lots of anchovies, please. Takže zkusili naši pizzu, no jasně, zkusili tedy vegetariánskou pizzu s ančovičkama. Also, Radar has a desire or a liking for foods with holes in them, like bagels, donuts. Dále Radar má rád jídla, ve kterých je díra, takže třeba donuty nebo bagely, nebo jak se tomu říká česky. They are constantly watching us cook. They want to know how to make things from the foods here. A rádi pozorují, jak my si připravujeme jídlo, jak vaříme. Zajímá je, jak my připravujeme naše jídla, naše jídlo. Je nějaký jejich
jídlo, který mají jako si přinesli, nebo nějaký jako jídelní zvyk, který mají jako ze svý, tam odkud oni pocházejí? Do they have any food or any habit or anything they brought with them from their origins? And they do it here, the way of cooking, or A nebo dokonce něco, co si sem jako nechávají posílat. or even some food which they have sent here. Yes, they have a supply ship that arrives on Thursdays, and sometimes that will contain foods from other worlds to feed the individuals or be sent to the individuals who requested them. Not everyone at the information station is from Zeta Reticuli too. Some of them grew up on other colonies that the Ponti have elsewhere in this area of the galaxy. Každý čtvrtek jim přichází loď nebo lodě, které dováží různé suroviny, většinou ty potraviny. A je důležité si uvědomit, že v té základně pod horou Sandia nejsou jenom bytosti ze Zeta Reticuli 2, ale jsou tam i další a ty taky můžou mít nějaké svoje specifické potřeby. Vzpomněl jsem si na příběhy, které jsou napsané okolo Anunnaki v sumerských destičkách. A tam je stovky receptů, jak vařit pivo. Mají taky rádi pivo nebo nějaký takovýhle, řekněme, obveslovací nápoj. He's asking about from the history on Sumer's tablets. There were evidence or writings from Anunnaki telling or writing many ways how to brew a beer. Do they have any kind of entertaining liquid they drink? Yes, of course. Fermentation happens quite naturally because of yeast in atmospheres, and yeast in atmospheres are common if you have abundant water. If you're on a drier planet, it's a little harder to find those natural yeasts in the atmosphere. But on water worlds like ours, no problem. Yes, they do have beer, wines, meads, and other things along those lines that affect their brain chemistry and make them happy. Yes. Ano, vlastně fermentace různých nápojů a jídel, to funguje všude ve vesmíru to funguje. Samozřejmě nejlépe to funguje na vodních planetách, takže na planetě, jako je naše, je to super, na těch suších je to už horší. A takže ano, i oni mají takovéhle nápoje, ať už mluvíme o pivech, vínech nebo nějakých speciálních likérech. A ano, také jim to ovlivňuje jejich chemii v mozku a takové věci. Yeah, it's a good question. What else? And Yeah, the dobrá question otázka. Co dál? continues a little bit. Are they able to live from prana? Dokáží žít z prány? Are you talking about life energy? Life Prana? energy, yes. Or To just live breathing without food, air. just on prana or energy. Oh, can they sustain themselves only on the energy from the environment around them without food? Is that Yes. what you're Yeah, asking? we can ask that way, yes. Okay. Otázka Okay. tedy je, jestli se zvládnou sytit bez jídla, Prána. jako skrz energii pránu, či cokoliv. I've never asked them if they have that kind of a belief, philosophy, or practice. We've never talked about it, honestly. I do know that when they connect with the all in their ceremonies in January, that they survive on just soup, but we haven't talked about nothing but prana. I believe they probably could, given my observations of the depth of their spiritual practice and
deeply connected and quiet their bodies become. Popravdě jsem se jich na to nikdy neptala, ale pravděpodobně ano, vzhledem k tomu, jak hlubokou mají tu duchovní přístupy a cestu a další věci. Ale co můžu říct s jistotou, je, že během toho 4denního svátku, během kterého je každý sám a jenom vyjadřuje vděčnost, tak v té době jenom pijí polévku, nějakou velmi jednoduchou polévku, nic víc. Takže pravděpodobně ano, ale nevíme detaily. Opakuje se tady několikrát otázka, jestli žijí jenom tam, kde ty seš, to znamená v Sandii, anebo jestli by se třeba někdo jezdí na prázdniny nebo na výlety do České republiky. Nebo kamkoliv jinam. Are they living only in Sandia Mountains, or are they also coming for holidays to the Czech Republic, for example? All right, so fair questions. There are 4 land-based information stations and dozens of other underground facilities. There are 4 aquatic Ponte-managed information stations and other aquatic facilities that they also are in that are not information stations. Tak na začátek musím říct, že existují zde na Zemi 4 podzemní základny jako informační, to znamená informační základna, jelikož ty různé hvězdné národy, když sem přiletí, tak oni se zeptají, co se děje tady na planetě Zemi, jestli je třeba pandemie nebo něco takového, co se může dít zrovna na Zemi. A takže jsou zde 4 informační základny podzemní, podzemní, a jsou zde 4 základny, které jsou pod mořem, různě rozmístěné po zemi. No a pak jsou zde další desítky různých základen, které sdílí pod mořem s dalšími hvězdnými národy, kde také jsou i Ponty. Tak. What most UFO people, experiencers don't know, because most people only interact with one star nation and don't get a chance to discuss things like we have with the Ponte. They don't realize that Earth is broken up in jurisdiction areas where one star nation dominates this physical area of the Earth, like the Umo are in the France-Spain area. But when you go north to Norway, Sweden, Finland, the northern Lapland countries, then you're talking about another star nation's jurisdiction. Je dobré si uvědomit, že naše planeta je pro ty různé hvězdné národy rozdělená dle různých jurisdikcí, jakoby dohledových oblastí nebo tak. A například ve Francii a Španělsku tam mají hlavně dohled hvězdný národ Umo, pokud jste někdo o nich slyšeli. A I forgot who was at the north. What did you mention? By name, whites? I have not. Yes. Okay. So the tall whites are both in border on the Umo's territory and then go north. A pak vlastně okolo Skandinávie a sever Evropy obecně, tak tam mají oblast, na kterou dohlíží takový ti vyšší humanoidi bílí. Takže každý hvězdný národ, každá ta základna má určitou oblast, na kterou jakoby dohlíží. I'm not sure who has facilities exactly in the Czech Republic, but if they do, their image would be embedded into the landscape in a
in what we call an APG or archaeoplanetography image. Mhm. Nejsem si jistá, který hvězdný národ dohlíží nad Českou republikou, ale dá se to dohledat skrz archeoplanetografii, což je věda, kterou Ponty představili Jsou a Otterovi, která jakoby ukazuje historii země. Takže pokud bychom tam našli nějaký obraz nějakého hvězdného národu, tak poznáme, kdo tady vlastně jakoby hlavní sídlí. I think, if I remember correctly, we had a question about an area in the Czech Republic, and I outlined some of the few Ponty archaeoplanetography images that were in your country. Yeah, you did. Yeah, I remember that. Myslím si, že si vzpomínám, že jsem kreslila nebo zvýrazňovala archeoplanetografii nad částí České republiky, nebo také, která zahrnovala Českou republiku, a byly tam vlastně obličeje hlavy těch národů, které připomínají takzvané šediváky. What we know from the Ponty, and this is a universal, is that if you see a sphere or a circle with a triangle inside of it, it is the universal symbol for entrance. Ponty nám sdělují, že univerzální symbol pro vstup je kruh, ve kterém je trojúhelník. So if you see an image like that embedded in the landscape, or if you're on the ground and you see something that clearly is etched in the landscape as a circle with a triangle in it, then you know there's a facility very close, underground. Že pokud najdete buď na mapě ze satelitu nějaký tedy kruh s tím trojúhelníkem, nebo pokud přímo v krajině někde naleznete takovýhle tvar, tak je velmi pravděpodobné, že tam je nějaká podzemní základna. Mám tady jeden dotaz od diváka, který má jisté pochybnosti. A říká, jmenuje se Jirka, a říká, děláte si z lidí srandu, máte termín dodání jídla pro jiné bytosti a nemáte jediný záznam o předání? The question is here, since there's so much contact and one of the particular with the Sandia Mountain of the receiving the food every Thursday, is there any kind of evidence of the food exchange, or is there any kind of evidence that they do come here? Yes. Okay. We talked to the delivery person, and what happened was this. A driver of a delivery truck drove a whole load of produce, fresh produce. It was to be delivered on the east side of the Sandia Mountain. I'll let you translate, Jen. Takže známe příběh od člověka, který vlastně dováží různé věci, jak se tomu říká česky, dodavatel nějaký, který zrovna v tomhle případě dovážel čerstvé ovoce a zeleninu do nějaké oblasti, a známe takovýhle příběh od něj. No. So the driver goes to the address, and there's one house and one metal barn that's quite big but empty. And he's instructed to back into the barn. Já jsem zapomněl ještě říci, že dostal vlastně kontrakt od vlády, nějaký nespecifikovaný, který, že má dojet na určitou adresu a tam vyložit to dodávané jídlo. No tak tam přijel a jsou tam 2 budovy, je tam nějaká železná velká budova a pak ještě nějaká maličká chatička vedle, a tak se tam ptá a a je mu řečeno, ať zaparkuje ten nákladák
do té velké železné budovy. A pak šel vyřídit papíry. So the man from the house motions the driver to come into the house so that he can sign paperwork. He goes into the house. He spends 10 minutes. He comes back out. His entire semi-load is gone. There is no evidence of anyone having unloaded the truck in the barn, and no evidence of the produce anywhere. It's like it vanished into thin air. Má výhodu, že už tady ten příběh jsou říkala na mém kanálu Kámoši z kosmu, takže si ho pamatuju. A říká tedy, že dál, tedy ten dopravce jde podepsat ty papíry a je tam tak 10 minut a pak se vrátí zpátky do svého nákladáku a nikde nic, vypadá, že se nic nestalo, ale prázdnej nákladák, všechny věci si vzali a šli vlastně a vůbec neví žádný důkazy ničeho, že se tam něco dělo. A tak neví, co se tam jako přesně stalo a překvapený odjel pryč. The truck driver that we talked to asked the man from the house, "What happened to my load? Where is everything? How did you unload that?" And the man from the house only said, "Have a nice day." A tak ještě se zeptal toho pána, co to sakra je, teď tady bylo toho spousta, teďka nic není. Co se tam stalo, kam to zmizelo? No a ten pán nic vlastně mu nezdělil, co by mu to vysvětlilo, jenom řekl, mějte se hezky a zase možná někdy. He's not the only Earth human we've talked to who has knowledge of this. We talked to an electrical contractor who was hired by the US government here, and he ended up going under the mountain into the hangar, and he said it was the largest hangar and airplane jet runway he had ever seen, underground or not. A potom jsou tady i další příběhy. Známe příběh, kdy elektrikář, a ono tady jsou vždycky zmiňuje, že má nějaký kontrakty, já myslím, že se to dá přeložit jako, že pracuje na DPP, že má různé dohody. A tak jednou měl zase nějakou dohodu s vládou a odvez ho s nářadím a se vším, co potřeboval do nějaký zatemněný vůz, do obrovského, prostorného hangáru podzemního a byl z toho úplně pav, protože to bylo naprosto obrovské a nikdy nic takového neviděl ani na zem, jako na povrchu, ani by ho nenapadlo, že to může existovat v podzemí. So we have talked to people who have been in the tunnels. Yes, there is evidence. Takže ano, známe příběhy lidí, které byly i v těch tunelech podzemí té základny. Jenom krátce k tomu, je někdo z těch lidí, s kterými jste mluvili, kteří by to byli ochotní říct třeba na kameru a vlastně se podpřísáhnout to, že se to stalo, že mají tohle zkušenost? Are there any of these people who have been there and who've seen it and experienced it? Is there any of them willing to say it on a camera? Ooh, that's a good question. I'd have to ask them. To be honest, I don't know the answer to that without asking them personally. Maybe. Each of them is different. The electrical contractor was very surprised by where he ended up, and he did see extraterrestrial people and craft in the hangar bay that he was taken to. They drove him around for an hour and a half in a van with dark windows first, so he wouldn't know where he was.
Popravdě to je dobrá otázka, ale teďka vám to zodpovědět neumím, protože jsou to různí jednotlivci. Takže možná ano. Například ten elektrikář, tak ten byl velmi, velmi překvapen, protože jak byl v tom hangáru, tak tam zahlédl i nějaké jejich lodě, Pontý lodě a i nějaké jednotlivce Pontý viděl ze vzdálenosti. Zajímavé. Pojďme to klenout k závěru. Thank you. Thank you. We will sort of start with the finish soon, but I guess we takže- still have few more questions towards Takže the end. dejme tomu poslední 3 otázky. Může být i krátce. Tady se ptali, jestli mají třeba nějaký mazlíčky, zvířátka, jako my máme psy a kočky v oblibě, jestli oni mají taky nějakou takovejhle jako přátelství One of se the zvířaty. question is, do Pontis have pets? As we have cats and dogs, do they have any animals they have or any kind of pets, not just animals? Did you need to translate that, Jen? He already asked. Or are we okay? Yeah. Yeah, Okay. it's fine. So the answer is they have companions that they consider family members instead of something that's beneath them. And when Druti arrived, she had a companion who looked sloth-like, called a scratcher, and his name was Bam Bam. And so Bam Bam came with Drudy. Let's see, where's Drudy? I can show you Drudy Yeah. somewhere. Tak odpovědí je to tak, že oni nemají vyloženě mazlíčky, oni je nazývají jako společníky, nebo berou je vlastně skoro jako rodinu. Takže to není jako, že jsou něco níž než my, nebo něco takového. To vůbec. A například Judy, což je jedna ze slečen v základně Sandia, tak ta si přivezla sebou bytost, která je podobná lenochodovi. So this is Drudy. She came with Bam Tohle je Bam. Judy. Druti, Jrooti, Jeruti. And Druti is just a lovely, gracious, friendly gal and teaches others to interact with Earth humans. We also know that one of their security people, the head of their security, when he was out with a crew of 5 others one day in Florida, a state in the southern United States, he came across a very small kitten, and it was all by itself, and it was very tiny. And he said, "Who are you?" And the kitten said, "I'm lost." So the security officer thought that's what its name was. And it ended up coming home to the station with them on one of the ships and still resides there. Lost kitty. Takže tohle byl příběh Judy a dále je zde příběh what's his name? Thought. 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 Okay. A další příběh je jednotlivce z Pontí, který se jmenuje Thought, nebo THT, right? THT. Yes. A ten jednoho dne, když byli někde venku, nevím, jaké misi nebo něco podobného, tak potkali na cestě kočku, nebo kotě, tak. A jakmile ho potkali, tak se zeptala, kdo jsi, jak se jmenuješ? A on odpověděl, já jsem ztracen, nebo ztratil jsem se. No, já jsem ztracený, lepší překlad, protože oni ho tak pak pojmenovali, že se jmenuje Lost, takže česky ztracen nebo ztracený. So this is one of their security officers. Jo, a tohle nebo Thought je, jak se tomu říká? Bezpečnostní důstojník bychom asi řekli. Bezpečnostní důstojník, děkuji. OK. Napadá mě, protože tady vidím spoustu jako takových jako otázek, a jak se mají, jak si žijou, takový jako, že jsme evidentně zvědaví, což je skvělý.
tak se chci zeptat, můžeme se domluvit třeba na nějakým dalším společném vysílání? Někdy v budoucnu. So there's many of the questions coming in about their life and how they're living and this and that. And so Sueneé is asking that whether it would be possible that we can organize another talk and go that's a good idea. into more Yeah. details. I like that idea. Tak to jsem also rád. like this Je ráda idea. za tohle nápad a ráda by znova přišla. Tak budeme moc rádi taky, když se k nám přidáš a budu moc rád samozřejmě za podporu tady od Alex a od Honzy. Jinak ještě zmíním, že koho tenhle příběh zaujal, tak my s Alex už jsme se jsou jedného interview dělali na mém kanále Kámoši z kosmu, tak kdybyste chtěli kouknout, tak zase jsou to přibližně 2 hodiny a zase řešíme tam, některé věci jsou podobné, některé úplně nový, hodně tam řešíme právě kulturu té rasy, toho hvězdného národa Pontí, takže když tak se můžete tam přijít podívat. Just Jan added that we already did one interview with you, which is also another 2 hours. And so the viewers can watch this interview on Jan's YouTube channel, which is called Kámoši z kosmu. For English-speaking people, it would be friends from Cosmos, but I don't think you have it there in English version. Anyway, but it can be found underneath this video later on in details. A pak mám ještě jeden dotaz a So one more question. a doufám, že to nebude příliš odvážné. And he hopes it's not gonna be too daring. Jednou za rok tady v České republice, teď už to bude 5. rokem, pořádáme velkou mezinárodní konferenci. Já se jmenuje... So once a year there is a UFO conference here in the Czech Republic. A my bychom velmi rádi tebe pozvali, alespoň virtuálně, v živém přenosu, podobně asi tak jako teď na této konferenci. Sueneé would be delighted and honored to invite you to present at this conference as virtually. That would be fun. Yes. When? To byla sranda, jo. A abych to ještě podtrhnul, proč mě to tak jako napadlo, protože jsi zmínila... He's thinking and why it got into his head. Ty jsi použila název nebo podtitul našeho ročníku, nebo vlastně jsme to nazvali Přátelská setkání. Because you mentioned the subtitle and title of this year's conference, and that is friendly meeting. Friendly. Wonderful. Friendly contact. Or friendly contact. Yes. Yeah. Takže budeme moc rádi, když se k nám přidáš. So we would be delighted and honored if you can join us for the conference. And That sounds wonderful. We would share with you the details. It's in November, isn't it? Je to v listopadu, 19. a 22 denní 19. a 20. listopadu. 19 and 20th November this year. Plenty of time. Yes. I don't think we have anything going. That sounds wonderful. Tak jo. Takže chci moc poděkovat. And so with this, we would like to thank you very much for today's conversation and sharing. Chci poděkovat tobě přednostně, Sue, za tvůj čas. And so we would specifically want to thank you. A tvým přátelům, kteří žijí přes plot pomalu. And your neighbors. Tick, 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 tick. Yes. A samozřejmě... And thank you to our translators. Thank you, Jan. Thank you, Alex. Děkuji. You did a wonderful job. Honzovi a Alex. Děkuju taky. A přátelé, samozřejmě, pokud byste měli i ti, co to třeba uvidíte ze záznamu, tak měli dotazy, tak je pište prosím do komentářů po tohleto video. Případně pokud máte pocit, že jste na některé dotazy nedostali dostatečnou odpověď, tak učiňte znova, prosím, přepište to samozřejmě do komentářů. A možná je dobrý taky zmínit, že webové stránky Sue Walker jsou officialfirstcontact.com a na těch stránkách jsou některé i fotky zajímavé, nebo spousta věcí tam je. A najdete tam i zdarma příručku Základy telepatie 101. A tenhle manuál jsem přeložil ještě, je tam k dispozici a také je když tak k dispozici na mém kanálu Kámoši z kosmu
jako narace, jo, kdybyste nechtěli číst a chtěli byste radši poslouchat. Tak, English And so version. we just wrapped up the details about your work here being translated, and the telepathy one-on-one. It's a good thing for people to find out. Start. Jan Yes. did brilliant job translating it, and he also did. narrated for those who don't want to read. They can listen to it. A můžu tě poprosit, že bys zmínila i to s těma komentářema, otázkama And v angličtině. also, if any of the viewers have any comments, write it underneath this video, and Questions, if you have any questions, if you have write any it questions, in the video. write it A pokud se underneath. vám dnešní vysílání líbilo, dejte prosím palec nahoru a dejte And if you odebírat. enjoy this show, give us the thumbs up. Yes. Yes. Tak jo, takže já vám přeju Thank you krásný, krásnou dobrou noc, nebo krásné poledne. We wish you a beautiful day, and for us it's gonna be very good night. A pro And I will tell you thank you in the Pontese language, which is tik tik. And they say, wear your day with ease. That's Tak a já také poděkuju i ze strany Pontí, což je tik-tik. A rozloučím se s jejich frází noste váš den s lehkostí. It's really nice. Thank you. So, ahoj. Bye for And now. until next time. Until next Until time. next time, yes. Thank you, Sue. Thanks. Thank you. Bye. And thank you, Otta. Bye-bye. Bye, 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 bye. Mějte se. Díky, že sledujete náš kanál Sueneé Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/Sueneé Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.sueneé.cz.